nenahraditelný opravář zemědělských strojů. No to je ono, ty si hlava. Trpí zvláštní nemocí. Ještě ho, podívej, jak vypadá. Nosítka, vezmeme si ho sebou. A diagnoza podle vás? Tak, je cykly. Strašně jste mi to chyběl. A primář na klinice se musí dostat věci na kloub. Sakravenská práce. Československá komedie. Kdo vám poradil, jak si máte stěžovat? Pacient 001. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.